Atletický čtyřboj dětí a mládeže pořádali ve spolupráci Sokol a obecní úřad v Moravských Nicích již po 17. Letos se závody uskutečnily za chladného počasí, kdy déšť hrozil, že spustí v kteroukoliv chvíli. V jednu chvíli začalo také drobně pršet, nevšak dlouho, brzo zase přestalo. Děti a mládež soutěžili v běhu na 25, respektive na 50 metrů podle věku. Druhá disciplína byl hod kriketovým míčkem, následoval skok do dálky. Čtvrtou disciplínou měl být skok do výšky, ten se však neuskutečnil s ohledem na již zmíněné počasí. Závěrečnou čtvrtou disciplínou byl tedy běh kolem fotbalového hřiště bez rozdílu věku, zatímco v jiné roky se tento závod uskutečnil jako pátá disciplína. Avšak vzhledem k doskočišti a trvalé hrozbě deště je to pochopitelné. Závodů se letos zúčastnilo 58 startujících, což byl největší počet startujících ve srovnání s minulými ročníky. Soutěž byla rozdělena do 8 věkových kategorií, mimo kynického kolečka, které je založeno na filozofii dnes ještě malý, tak nevyhraješ, ale příští roky bude tvoje naděje na zisk vavřínu s věkem přibývat. Patronát nad akcí měla Sokolská župa Pernštejnská. V kategorii dětí 3 až 4 roky vyhrál David Šimek z Moravských Nic, dosáhl 1770 bodů. Druhý byl Robin Pleskač, také z Moravských Nic, získal 1727 bodů. Třetí byla Klára Horáčková ze Železného a získala 1556 bodů. Čtvrtá skončila Adéla Kozinová z Veverské Vytýšky a získala 1489 bodů. Pátý byl Lukáš Vojanec z Kuřimi se ziskem 1371 bodů. Šestá Klára Holíková z Brna získala 1176 bodů. Sedmá byla Petra Strážnická z Moravských Nic se ziskem 1139 bodů. Sedmá byla Libuše Černá z AK Tišnov se ziskem 893 bodů. V kategorii dětí 5 až 6 let vyhrála Eliška Konečná z Kuřimi se ziskem 2505 bodů. Druhý byl Vítek Holý z Brna se ziskem 2400 bodů rovných. Třetí skončila Marie Mauerová z Moravských Nic se ziskem 2245 bodů. Čtvrtý byl Šimon Cibulka se ziskem 2200 bodů. Pátá byla Karolina Drlíková z AK Tišnov a získala 2004 body. Šestý byl Martin Kalás z Moravských Nic se ziskem 1973 bodů. Sedmý skončil Tobiáš Pokorný z AK Tišnov se ziskem 1948 bodů. Osmá byla Veronika Jelínková z Kuřimi se ziskem 1918 bodů. Devátý skončil Jan Roubal z Brna se ziskem 1850 bodů. A desátý byl David Zeman z Moravských Nic se ziskem 1669 bodů. V kategorii dětí 7 až 8 let vyhrál Šimon Jelínek z Kuřimi se ziskem 2840 bodů. Druhý byl Jan Holík z Brna se ziskem 2727 bodů. Třetí skončil Ondřej Černý z AK Tišnov se ziskem 2486 bodů. Čtvrtá byla Irena Kahleová z Moravských Nic se ziskem 2046 bodů. Pátý Viktor Chocholatý z AK Tišnov se ziskem 2370 bodů. Šestá skončila Dorota Pokorná z AK Tišnov se ziskem 2364 bodů. Sedmý Štěpán Matyáš z Moravských Nic získal 2355 bodů. Osmá byla Magda Vojancová z Čebína se ziskem 2165 bodů. Devátý byl David Roubal z Brna se ziskem 2101 bod. Desátá byla Denisa Křížová z Moravských Nic se ziskem 2096 bodů
11. skončila Petra Kalábová z Moravských Knínc se ziskem 2027 bodů. 12. Marie Roubalová z Brna získala 1984 bodů. 12. Marie Roubalová z Brna získala 1984 bodů. V kategorii hochů 9 až 10 let vyhrál Filip Drhlík z AK Tišnov se ziskem 2938 bodů. Druhý byl Jonáš Konečný z Kuřimi a získal 2439 bodů. Třetí Vladimír Kozina z AK Tišnov získal 2400 bodů. Čtvrtá příčka patřila Michalu Cejnárovi z Kuřimi se ziskem 2359 bodů. Pátý byl Martin Koláček z Moravských Knínic se ziskem 2135 bodů. Šestý skončil Tomáš Pelikán z Moravských Knínic se ziskem 1639 bodů. V kategorii dívek 9 až 10 let vyhrála Adela Koláčková z Kuřimi se ziskem 2509 bodů. Druhá byla Eva Jelínková z Moravských Knínic se ziskem 2025 bodů. Třetí skončila Zuzana Večeřová z Moravských Knínic se ziskem 2014 bodů. Čtvrtá skončila Jana Slámová z Moravských Knínic se ziskem 2013 bodů. Pátá byla Adéla Vojancová z Čebína se ziskem 1990 bodů. Šestá byla Aneška Mauerová z Moravských Knínic se ziskem 1782 bodů. A sedmá byla Nela Havlíková z Moravských Knínic se ziskem 1419 bodů. V kategorii hochů 11 až 12 let byl první Vojtěch Dušek z AK Tišnov se ziskem 2962 bodů. Druhý byl Jakub Stibal z Kuřimi se ziskem 2944 bodů. Třetí skončil Dušan Pavelka z Tišnova se ziskem 2774 body. Čtvrtý byl Mikuláš Paraska z Kuřimi se ziskem 2623 bodů. Pátý Štěpán Večeřa z Moravských Knínic se ziskem 2572 bodů. Šestý byl Petr Kachle z Moravských Knínic se ziskem 2450 bodů. Sedmý potom skončil Martin Polák z Moravských Knínic se ziskem 2450 bodů. V kategorii dívek 11 až 12 let vyhrála Markéta Havlátová z AK Tišnov se ziskem 2962 bodů. Druhá byla Hedvika Rušová z AK Tišnov se ziskem 2474 body. Třetí byla Zdeňka Parasková z AK Kuřim se ziskem 2293 bodů. V kategorii hochů 13 až 15 let vyhrál Jan Kopečný z AK Tišnov se ziskem 3591 bodů. Druhý skončil Jiří Přikryl z Kuřimi se ziskem 3311 bodů. Třetí skončil David Kozina z Veverské Vytýšky se ziskem 2920 bodů. Čtvrtý byl Jaroslav Jelínek z Moravských Knínic se ziskem 2905 bodů. Pátý skončil Jan Zeman z Moravských Knínic se ziskem 2382 bodů. Knínické kolečko vyhrála Eliška Konečná z Kuřimi, druhý byl Jan Kopečný z AK Tišnov, třetí byla Marie Mauerová z Moravských Knínic, čtvrtí potom byli všichni ostatní, kteří se postavili na start, u něhož jsme ovšem nebyli, neboť jsme tou dobou už natáčeli do střihového záznamu Fotbal v Lipůvce, který uvidíte v následující hodině našeho vysílání. Thank you.